Dobrý den, vítáme vás u realitního espressa. Listu vlastnictví jsme se věnovali v jednom z předchozích dílů. Dnes si povíme o zápisech do katastru nemovitostí, které se na listu vlastnictví můžou projevit. Existují tři druhy zápisu do katastru. Jednak vklad, záznam anebo poznámka. A teď si o nich řekneme ještě něco trochu víc. Vkladem se zapisuje vznik, změna, zánik, promlčení či existence nebo neexistence jednak vlastnického práva, práva stavby, věcného břemene, zástavního práva a také jiných práv a ujednání. K návrhu na vklad se přikládá kupní smlouva nebo darovací smlouva, podklady pro povolení řízení vkladu, soudní rozhodnutí anebo geometrický plán, tedy listina, na základě které má být potom zavkladováno. Návrh na vklad se podává výhradně na předepsaném formuláři a je třeba také uhradit správní poplatek. Záznam je oproti tomu zápis, kterým se zapisují do katastru nemovitostí záznamy odvozené od vlastnického práva, typicky veřejnoprávní povahy. Návrh na záznam může podat ten, kdo má na jeho zápisu právní zájem, například státní orgán. Poznámka je zápis, kterým se zapisují významné doplňkové informace k evidovaným nemovitostem. Poznámku zapíše úřad na základě doručení rozhodnutí soudů, soudního exekutora, správce daně, insolvenčního správce a jiných oprávněných institucí. Například exekuční příkaz, zahájení pozemkových úprav, zákaz zřízení zástavního práva nebo dokonce zákaz nakládání s nemovitostí. Poznámka se může také vztahovat k osobě, například vyrozumění o nařízení exekuce nebo rozhodnutí o prohlášení konkurzu. A jaké změny byste měli katastru nemovitostí nahlásit jakožto vlastník nemovitosti? Ohlášení změn se týká zejména změn obvodu, stavby, využití stavby, případně pozemku nebo zániku stavby a podobně. Ohlášení změny je potřeba doložit patřičnou listinou, třeba souhlasem orgánů pro ochranu zemědělského půdního fondu, geometrickým plánem a nebo územním rozhodnutím stavebního úřadu. A to je pro dnešek všechno a my se s vámi loučíme. Mějte se krásně.